Nahráváme. Ne. Slovo. Vláský slovo. 50 slov. Dívejte, když vám hraju. Vy nevíte, co to je? Diana. Diana ne. Já si tak daj. Počkej, schovej se, jo. Sám si říká, že Dianu ne, jo? Já vám dám teda Metaliku, jo, na Fingers Matter, jo. Takže zpívejte Fingers Matter, jo. No mama, já jsem si rozpomenul na ty, na ty. Jo. To je ta půlka, čtverka a... To je úplně jedno teď. No zpívej, ale... Já to neumím. Já to umím zahrát jenom. Chcete to zrychlit nebo zpomalit? Hraj tak a hraje. Zpomalit. Hej, proč tam neslyším tu melodii? Hraju to blbě? Dáme si refrén zrovna, ne? Pojď tam refrén.